Čau všichni. A tady Libor Podmol, jo, mistr světa ve freestyle motocrossu. Zrovna se mě chytli na tréninku. Testujeme různý motorky jako, tak to je důležitý pro ten freestyle, ale proč jsme tady? Já bych vás chtěl pozvat 27.10. do Bránek na Moravě, kousek od Valašského Meziříčí. Sede už 14. ročník memoriálu mýho táty. A je to vlastně 3 hodinovka extrémního endura dvojic. Takže přijďte si buď za závodit, nebo se podívat. Budou to i freestyle exibice, mountain bike a pirbiky, kde bude hlavně Tomáš Bárta a moravští zabijáčci. Proto extrémní enduro. Webovky www.endurobranky.cz 27.10. v sobotu se vidíme od 10 a hlavní závod od 11. Čau.